believe it, my best hammer's gone missing. It couldn't have walked off on its own now, could it, lad? One of the men needed a hammer. He promised to return it. Fool boy! I'll never see it again! I'm sorry, Hadrig. Get out of my sight. Nazdar lidi, mé jméno je Accy a vítám vás u dalšího dílu ze hry Diablo 3. V minulém díle jsme se zničili ty dvě v podstatě atomové bomby, které mohly zničit celé tohoto město a zabít všechny lidi. A zjistili jsme, že Urzael zničil celý Westmarch, nebo tamhle tu část, jak hoří. A jdeme s ním bojovat. Ale nejdřív se ještě pokecáme se všema, který tady máme. Do you know Urzael? He is Malthael's lieutenant, much the same way that Iswal was mine. He does his master's bidding without question. Aha, tak Urzael je vlastně Malthaelův poručík, ale to už my víme. Velitel jednotek. Because you were once an angel. I may be mortal, but I am not Nephilim. I have no demon blood in me. And therefore Malthael does not see me as his enemy. And I am? Not so long ago, we would have fought together against Diablo himself. That is of no consequence. You are half demon to him and therefore on the wrong side of the eternal conflict. He will learn that there are more than two sides. A tak teď jsme se dozvěděli, proč nemá rád nás, a to je, že my jsme žil Nephalem a to je z části démon. Prostě máme démonickou sílu. A proto nemá rád nás hlavně, ten Malthael. How do you feel? I have felt pain before, but nothing like this. It is different being mortal. The pain wears on you. Pain exists in the mind. Meditation and control can lessen it. Tak teď jsme se ho zeptali, jestli cítí nějaký jestli už je v pohodě. A on říká, že ne, že prostě být člověk je těžký, že všechno hrozně bolí. Why did Malthael take the Black Soul Stone? I have been thinking on that since our encounter, but every scenario I envision simply doesn't make sense, regardless of what he has become. He would not have taken it without cause. Aha, tak furt nevíme, proč se bral ten kámen, ale já myslím, že je to kvůli tomu. Tyrael should have destroyed Aby the měl Black větší Soul sílu, že? Stone when he had the opportunity. The Black Soul Stone was made by a man, unlike previous Soul Stones. We had no idea what would happen if we destroyed it. It seemed a better idea to hide it away forever. We had no way of knowing that Malthael was watching us the entire time. How could we? It doesn't matter now. What matters is what we will do when we get it back. I don't know. But it's better for us to have the stone than Malthael. If we make it that far, we'll worry about what to do next. Aha. Tak to je zajímavý celkem. Jsem ani nevěděl já, že ten kámen byl vytvořen lidmi. A ne jako anděle ani démony. To je zajímavý. A proto ho museli schovat a ne zničit. He was a great man and a good friend. But now he is dead, and we will never know what might have come to pass. Could one man make such a difference? Any person can change the course of history. Tak tohle byla vzpomínka na Kaina. Tyrael told me of your actions. You killed Diablo himself. I did what must be done. I don't know that the world will ever understand what it took to face such pure evil. It matters not. I serve the will of the gods. V podstatě se nás ptal, jak probíhal ten souboj s tím Diablem, no. Jsme mu ani neodpověděli skoro. My father was the commander of the Knights of Westmarch. He assumed I would become a soldier, just like him. But that was not what you wanted. I grew up on stories of the fearless Horadrim, Tal Rasha, Jared Kane. That was what I wanted to be. My father thought it was all myth. Wasn't he surprised when I actually became one of them? Aha, tak teďko nám vlastně řekl, proč se stal tím bojovníkem, který pomáhá andělům, a to je, že je v tom jakoby celá jeho rodina, nebo jeho otec.
taky zajímavý. Když si to poměříte s tím minulým dialogem, tak to byl spíš Diablo. A tohle je takový Diablo Malfail v podstatě. Není to úplně Diablo. Hlas teda jeho. It cannot have been easy to defend this place for so long. It has been a brutal task. A lot of good men sacrificed themselves to save us. But even that wasn't enough. If you hadn't shown up when you did, we might already be dead. But now, I am here. Počkej, další dialog. Have there been no reinforcements from the rest of the kingdom? Have you not heard? Cities everywhere are under attack. No place is safe. Yes, Malthael strikes all across Sanctuary. I did not know. That is disturbing. Aha. No tak teď jsme se dozvěděli zase, že ten Malfail zničil, nebo útočí na celý to posvátné místo, nejenom na Westmarch. Why fight so hard? Thousands are dead. What do another dozen matter? Ne, pesimista. If you Zachráněná. hadn't come along when you did, I don't know what might have happened. It was the least I could do. Anyone would have done the same. But you didn't have to help. You could have run right by. Tak to je nějaké poděkování tady nějakému cizinci, který ji zachránil. My library isn't far from here. I was closing everything up for the day when I heard the fighting in the streets. After Corellan's death, the crown passed to Justinian I. Co máme Through zase it, za You've keci? heard the legend of the Tomb of Rackus, haven't you? To jsme už taky slyšeli. Tady pokecáme s Envy, s tou jsme mluvili, ne? Is this truly the work of angels? I don't understand. How could they? Jo, už. One group of angels are behind this destruction, but I will destroy them. Good. Jo, ona se diví, jako jak vůbec anděle můžou tohle dělat, protože neví, že ten Malfail je na straně zla teďkom. Tak. There's no easy way to say this, but I have to leave, and I won't be returning. Co? This is not the time for jokes. I'm serious. My brother's imprisoned in Kingsport with no way to defend himself, and I must free him. You will never make it to Kingsport with things the way they are here. Help me save this city. Then you can go. All right. I'll stay for as long as I can, but only because I know how much you need me. Pozor má pro nás úkol. Zajímavý. Nám vlastně řekl, že jeho brácha je v nebezpečí někde v městě a že potřebuje pomoc. A my jsme mu řekli, že nejdříve musíme dokončit práci tady. Could it be that the prophet abandoned us? Why else would his magic fail to protect us while we slept? It did not fail. Not for you. But my sisters died. Why them and not me? It could have been the will of the gods. It could have been the hand of fate. I must know which. I will discover the truth. Aha. No, další dialog. When I left my sister Lysa, I took her magic focus as a reminder. I scryed it today to see if it held any clues, and I found strong traces of the demonic magic that killed her. It reminded me of the Viserys magic from before we served the prophet. Those mages are long dead, as is anyone who sought revenge on you or your sisters. When I cast the magic upon her focus, I heard her voice again, and this time, I understood. She said one word. Irena. Tak to je smutný. A furt vlastně povídá o té svojí sestře, že si po ní stýská. It's time for me to go. My brother will die in the Kingsport dungeons if I don't act now. A Kingsport prisoner, you say? Those poor devils were all transported to our cells in Westmarch last week. But we haven't heard from the garrison since the attack started. Edlin, I have to find him. Will you help me, my friend? Jasně, že mu pomůžeme. Right then, this is where they're holding Edlin. Let me do the talking. Looking for your brother, Lyndon? Something is wrong. That is no guard. Tak ho zabijeme. Damn it all!
The Thieves Guild always finds who it's looking for. Jo, počká, to jsou ty z prvního aktu ještě. No to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné, já už jsem vůbec nečekal, že strašně někdo objeví. Thieves Guild infiltrated the entire dungeon? You really angered them, friend. Co teda? You can't hide behind your friend, Lyndon. Vy to zvládnete samé, věď, kuci. No tak, jo. Nenuďte mě bojovat proti lidem. To je tak hrozně easy. Ne. Ale no, tak to přece nemyslíte vážně, že chcete proti mě bojovat, že ne? Brutalizer to zní hodně dobře. Jinak, pokud nevíte, proč jsme tady, já jsem to myslím ani neosvětlil, je to proto, že z toho města, kde byl ten jeho brácha uvězněn, ho vzali sem, do toho dungeonu. A proto jsme tady, aby jsme ho vlastně zachránili. A ta Thief Guilda je už ze začátku, z prvního aktu, kdy jsme ho potkali, toho kámoše s tím, já nevím, jak se jmenuje, Scoundrel prostě. Tak od té doby, co jsme ho potkali, tak tam jsme mu pomohli vyvraždit půlku. Část prostě tady té guildy. Vypadá to, že jsem mstí, no. Tak. Česta. Díky. Jinak jsem ještě vyzkoušel jsem si toho Crusadera, si zahrát chvilku a musím vám říct, že je to hrozně overpower postava teda. Na začátek i jako na pokračování aktu 2, 3 i 4 je hrozně silný. Oni ho asi ještě nerfnou, že v dalších pečích, ale je úplně neuvěřitelně silný. Takže pro ty z vás, který prostě začínáte třeba Diablo nebo nevíte úplně přesně, jak ho hrát. Ne, to nechci, to je. Tak určitě Crusader je pro vás volba. Nejde. Enoch Beam. Nejde. Tadada. Zase z něj se padlo, si myslím. Ne. I'm sorry, my friend. I never should have joined the guild. He told me, but I wouldn't listen. The fault is not yours. Your brother was killed before we reached Westmarch. That dagger looks very familiar. Take it and let's go. We cannot stay here. On je mrtvej. Ach jo. No tak to je škoda. No to jsme jako vynechali. Jep. Tak se přesuneme zpátky do toho. Tak to bylo těsný. To je chudák. Your blame is misplaced, Lyndon. The fault was not yours. What do you want me to say? That I wish he'd never known me? That I wish he'd had a brother who didn't fail him? But you will not rush to judgment. You have no brothers. You've never loved anyone. You can never understand. Ale smutný. No v podstatě jakoby viní sám sebe za jeho smrt, no. Že to je chyba, že se přidal k té gildě. Sneak back home and fetch some of our savings. But the streets are crawling with those horrid creatures. That's precisely why you must go, dearest. Nobody notices you. Cože? On tam posílá tu svoji ženu, nebo no asi ženu, aby je prostě to, aby došla do toho města a vzala nějaký drahokamy. Tell me about Urzel. Well, he seems to have an affinity for fire. I'd watch out for that if I were you.
Is that all? Urzael was sent to find Malthael by our friend Tyrael. He blames himself for what Urzael has become. A teď jsme se dozvěděli, že ten Urzael jakoby používá oheň a že Tyrael viní sám sebe za to, že ho přived do Westmarchu. How sweet of you to ask. My people, the Vetchin, are nomads, always traveling, looking for the land we might settle. All of us have the sight, but few have it as strong as myself. You know, men have always pursued me for my visions. Well, for things other than my visions. But everyone wants to know what the future holds. The future is known by the gods. So serious. Just because you're fated to save the world doesn't mean you shouldn't have a good time. V podstatě mu řekl, že ona vidí do budoucnosti a my jako mang, že jo, tak nevěříme na čáry od ní. A říkáme, že prostě bohové. What else can I tell you? I had a vision of death blanketing our world. So I left my people, my family, to come help you. It cannot have been as easy as you make it sound. Nonsense. We Vetchin often receive visions telling us when it is time to find a new family. I've had many in my life. I still love and miss each and every one of them. Except for Jonah. I never really liked that one. Aha, tak teď nám pověděl o svých milencích a jak si užíval života. To je super. Ještě si promluvím s templářem. I have heard that the Grand Maester himself is in Westmarch. It is imperative that I find and speak to him. I will tell him of the sins his order is committing. I find it unlikely that he would not know. No, you are wrong. My first memories of being a Templar are of him comforting me, welcoming me to the Brotherhood. I looked into his eyes. He is a good man, I tell you. Aha, tak teď jsme se zase dozvěděli něco o tom templářském řádu. A to je, že je nejspíše v té korupci zakomponovaný i ten jeho velitel, toho našeho kamaráda. Today is the day I find out how deep the Order's corruption runs. If you do not act, you are complicit in their deception, Cormac. I will do it, even if it means going against my entire Order. I could use a good friend by my side. A další výpomoc, výborně. Tak jo. This is one of our strongholds. Tak, vypadá to, že se Cormac, nebo náš templář, rozhodl zaútočit na svůj řád a vysvětlit si, jak to ve skutečnosti je. Cormac! Everyone says you helped slay Azmodan and Belial. They're calling you the greatest of all the Templar. Přesně tak. It's good to see you as well, brother. But I come with troubling news about the Order. I must speak with the Grand Maester. You're in luck. He's here. Standing orders are to send you to him upon your return. Take this, the Grand Maester's new proclamation. Aha. You've done us all proud. Tak teď jsme se dozvěděli, že ten Cormac je hrozně uznávaný. From the Maester. It's damning. He admits his own guilt. How could I have not seen this? Jo, takhle. Tak to vypadá, že oni si vytváří jakoby mimo těch templářů ještě nějakou svoji vlastní gildu. We will rise from the ashes of Westmarch and lead mankind into the light. We shall have recruits by the thousands. Every citizen will be another Templar added to the cause. Once cleansed by the Inquisitors, they will become an unstoppable force. Ty krása. Tak fajn. Our time has finally come. Jdeme to vyřešit. Bring me that whip. Co? Ty krása. Ty krása. Stop! How can you do this to Ta your hudba je fellow super. Templar? We bless them with the truth, as we did for you, Cormac. But if the greatest of all Templar wishes them freed, it shall be so. Cože? We've been ordered to take you to the Grand Maester as soon as possible. Neuvěřitelný. Tak Cormac vlastně
to, že jsme zničili Beliala a toho, tak všem dal impuls, že Cormac dělá správnou věc a jelikož jsme zničili to zlo, proti kterým templáři byli, tak ho dali nepřátel mezi svými. Ty kráso, no, to je dobrý plot twist. The shining example of a true Templar. We have much to talk about. Vidíte, jak ho hrozně uctívají toho Cormaca. A přitom jako jsme to byli my. Si budeme ty věci. Všechno. Je tady nějaká taška. Pusťte tam. Man is a flawed being. Time and again we have seen good men give in to temptation. Though it is painful, I have... Yes, we do, Grand Maester. You have betrayed us all, starting with the torment of our initiation. It was brutal but necessary. I did the hard things no one else would, for the ascension of humanity. I carry the weight of my actions with me always. Are you ready to make a similar sacrifice, Cormac? Will you stand with me and become Meister in due time? I need you. But... No! Your power has driven you to madness if you think I would help you rule over mankind! This saddens me greatly, my son. I am sorry. Kill him. Cože? Tak tohle neuvěřitelné. No v podstatě ten více těch templářů se zbláznil a chce vytvořit něco jako je. Jako jsou anděle a démoni a lidé, tak chce vytvořit ještě čtvrtou věc a to jsou templáři. Čtvrtou gildu v podstatě. Ano, tak chlapě, že jo. Nemusí to tak být, když nás necháte projít. Ty vole, tady je. Ne, moc to ne. Musím nečekat, když to tam fáš. Ups, tyjo, co to hodně ubírá. A já bych se měl dostat. Mám to máš hodně šumen. Dá se to vlastně povolit, že to je špatný. Vydařilo, takže je to zbytečné. Takže prostě všechno do něj. A. Tak, víte, jak je na hrozně dlouho stůle, takže to musel one-sided strike, to je strašně silné. Dál jsem to vlastně vyhýloval, tak. Tak, já povím. To bylo tak těžké. I dedicated my life to a lie. Everything I thought I knew, it was all in the service of a madman. I swear that every Templar I meet will be freed from the lies of the Order. And if they refuse, I will be forced to convince them. No, taky zajímavý. V podstatě teďko neřekl, že každýho templáře přesvědčí, aby se dostal zpátky na stranu dobra. Tak, můžeme se s tím pokecat teďko o tom? Nemůžeme. No, nevadí, tak pokecáme tady ještě s pár lidma. Zase s tou chudobou. Minulost. Jo, to je ten, co jsme ho zachránili. They died when the plague swept through a few years ago, within hours of each other, like they had to stay together. I used to hate them for leaving me, but now it's a relief they didn't have to see all this happen. Jsem stejská porodně. Ale prosím tě, zase s tou chudobou. Ne. Oh,
can't believe it. My best hammer's gone missing. Ne, Couldn't have jeho walked kladivo. off on its own now, could it, lad? One of the men needed a hammer. He promised to return it. Fool boy, I'll never see it again. I'm sorry, Hadrig. Get out of my sight. Tak to vypadá, že ho konečně zaučuje, ale ztratil nebo půjčil někomu jeho kladivo. To není dobrý. I don't feel like talking right now. Proč ne? Teď to tady měl. Co We're ty? not going to die, are we? Tell me we're not going to die. I don't want to lose my soul. O jo, přijdeš, o nič mi jde. Tak, tu máme zase věcí. No ale hezká přilba je nám celkem k ničemu. Tohle je nám taky k ničemu. Počkat, two-handed. A má to horší attack speed a už moc. Nesmíme prostě klesnout pod 1.15, no. A není zase tak dobrý. A jako to taky ne, takže to všechno vytěžíme. Ne, tak. A máme z toho achievement. Uložíme to. A tady ty. To my nemáme žádný socket, viď? Volnej. Máme tady. To je hodně slabý. To budu muset vyměnit potom ten prsten. Se podíváme, co tady umí. Craft. Co to je? Enchant. Transmogify. Tyjo, tak buď to z toho můžeme udělat. Tohle. A nebo jedno tady z těch. Počká, co to je? No to nechci, já se bojím, že z toho udělám nějakou kravinu. Toho jsem neuložil? Divný. A co když to zkusíme vyenchantovat? Level 2. Ale proč ne? To je 5000, úplně pohodička. Level 3, jasně. Tak, co to? Holy damage. Vitality, damage. No, jsou zajímavé věci všechno. A transmogify můžeme taky nový. Se podíváme. Tohle. Tohle asi nejlepší, jo. Tak ne, necháme si to zatím takhle. Nebudeme úplně blbnout. Ještě to jednou vylepšíme. Ještě jednou. Level 5 už je, jo. Taky dám takhle ještě aspoň. A se s tím potom ještě budu vylepšovat. Tadadá. A vydáme. Zapomněl jsem opravit všechny věci. Tyjo, za 2000. Máme ale drahý věci u sebe. Jdeme. Co mi říká, že už jsme tady byli? Ne, tak nebyli. Jak zmrznul. Chtěl zabít taky takhle po jednom. Nějaký jednoduchý až moc na začátek. Evil has been rebuked. Tak. Tady se podíváme ještě. Nějaký brnění. Tohle.
a tohle. Tak, to ještě zkouknem. A vypadá to, že já tady ten díl budu muset ukončit. Takže uvidím se s váma u dalšího videa. Nazdar!